kuchyni jsme zavítali do Japonska. A v Japonsku bych zůstala i s paní Ilonou Millerovou, ředitelkou Ústavu přístrojové techniky Akademie věd České republiky. Protože my o vás víme, že jste v Japonsku byla na stáži. No, tak Japonsko je pro mě srdeční záležitost. My jsme v roce 2020 organizovali Evropský kongres o elektronové mikroskopii a tehdy předseda Asijsko-pacifické společnosti mikroskopické tak nějak s náma navázal spolupráci a v podstatě potom jsem tam každý rok jakoby jezdila a to dodnes. No, mám tam kurzy pro studenty a dříve jsme tam dělali experimenty právě v oblasti těch pomalých elektronů. A dneska už jako spíš tam učím, nebo jsou zvaná na nějaký konference. A bohužel teď to bylo online. Ano. Japonsko určitě je pro váš obor nesmírně důležitý partner, ale co kromě té vědy vás vlastně v Japonsku zaujalo nejvíc? No, zaujalo mě tam všechno, zejména ten první pobyt byl šok, ty jaksi úklony a prostě ta zdvořilost. A vůbec prostě možná taky jsem měla štěstí na lidi. Já jsem byla v Tojamě, což je naproti Tokiu, na druhé straně pobřeží, což je město tak nějak velký, tak jak je Brno. Takže víceméně jakoby malý, takže tam bylo všechno takový komorní. A před těma 20 lety téměř, tak tam vůbec jako v angličtině na ulici nikdo. Tak to bylo jako velmi zajímavý. A oni jsou jako neuvěřitelně disciplinovaní, neuvěřitelně tolerantní vůči sobě. Tam jako oni na sobě pracují, tak jak vidíte, tady třeba byla ta kaligrafie, tak jako takový to usebrání, jo, to je tam teda oni jsou hrozně vycepovaní a to je tam teda, to máme co dohánět, no, takový ty čajový rituály, to není jako jenom, ale opravdu tam jde o to, jako pomalu a jít dovnitř a jít jejich zahrady a tady toto a oni opravdu takový ve většině jakoby jsou a to je prostě něco úžasný. Opravdu tak, jak tady bychom to rádi měli, nekupovat věci zbytečně, to oni místo auta si koupují kameň k domu, jo, který je tak zhruba stejně drahý, nebo i jako oblečení třeba, jako opravdu si koupit luxusní, drahý a prostě na celý život. A tady byste si to třeba taky ráda koupila, ale skoro není kde, takže oni hrozně dbají na to, aby ty tradiční řemesla, to se tam jako udrželo. No. Samozřejmě taky jsou stojenový obchody s čínským zbožím, ale prostě toto tam je a to by měli udržet jinak. Ten rozdíl v mentalitě je zřejmý. Moc děkujeme, že jste nám dala trošku nahlédnout do toho, jak se žije v Japonsku. Nicméně, jak se to projevuje v té práci vědců, v té vědecké praxi, se kterou jste se setkala? Oni teda s tím jsem měla jako docela problémy. Oni jsou takový jako týmový hrozně. Tam jako až příliš? No, tam když jako, že něco vysvětlím, tak jich vždycky přišlo pět a všichni, nikdo se jako nic neptal, všechno si jako značili a potom a pak nějak tak hromadně to dali. Když jsem šla do obchodu koupit 50 zákusků pro studenty, že bude jakoby party, tak neuměli vůbec jako anglicky. Tak já jí to teda jako říkám, hodám, co chci do krabiček zvlášť a potom do krabu. Ona mě vůbec nerozuměla, ale prostě se uklonila, utekla, přišlo jich pět. Teď si to všechno zase jako značili a přišla jsem druhý den a všechno bylo, jak mělo. Takže oni tak jak si kolektivně spolupracují a myslím, že to je až na ty nejvyšší úrovně. Samozřejmě hierarchie tam hraje velkou roli, tam ten postup a ta úcta k těm nadřízeným je obrovská. To prostě ten americký styl, to je úplně něco. Kariérní hierarchie v rámci obrovská společnosti. Až to zase bude možné, tak doporučila byste studentům, aby na nějakou podobnou stáž vyjeli, třeba právě do Japonska? No tak určitě každá zkušenost je dobrá právě. Moje bývalá doktorantka díky tady začátku té spolupráce tak nakonec strávila 4 roky v tradiční japonské ocelářské firmě, kde vedla oddělení elektronových mikroskopů a to pro ženskou, aby vedla skupinu lidí prostě v tradiční japonské firmě. To je velký úspěch a dokázala to a chce to obrovskou
jakoby disciplínu, protože to byste si jednou se měli pozvat, to je zajímavý. To je pro naše dramaturgy, děkujeme. To je zajímavý si vyslechnout, jak prostě tak, jak to funguje, ranní porada, odběry krve, společné brigády. To by nás určitě zajímalo. V každém případě dnes je Mezinárodní den žen a dívek ve vědě a my jsme rádi, že ho můžeme oslavit právě s Ilonou Millerovou, ředitelkou jednoho z ústavů Akademie věd České republiky. A ještě si budeme povídat. A teď už počasí.